Vítám vás v kurzu Digitální rodičovství. Moje jméno je Petra Kudrna Sobková a jsem lektorkou digitálních technologií a tvůrkyní vzdělávacích materiálů. Digitálním technologiím a dětem se věnuju už více jak 10 let. Působila jsem jako lektorka primární prevence ve školách, později jsem pět let pracovala na Národním úřadě pro kybernetickou a informační bezpečnost jako lektor a tvůrce vzdělávacích materiálů. Měla jsem tak příležitost poznat nejen českou, ale také zahraniční praxi. V současné době působím na volné noze. Společně s manželem jsme založili vzdělávací značku Kudrna Sobková, kde se věnujeme tématům jako digitální produktivita, kybernetická bezpečnost nebo umělá inteligence. A právě o těchto tématech bude i kurz digitální rodičovství. Zaměříme se na tři oblasti: učení, odpočinek a spánek dětí. Řekneme si, nejen jak digitální technologie ovlivňují tyto oblasti, ale také jak dětem pomoci osvojit si správné návyky. To vše doplním o aktuální trendy ze světa digitálních technologií, sociálních sítí a her. Na pomoc jsem si vzala řadu odborníků a vědců, kterými doplním své vyprávění. Vy také získáte spoustu užitečných typů na knížky, kde se dále můžete vzdělávat. V první části se společně podíváme do světa rodičů. Řekneme si, proč je důležité pomoci dětem osvojit si správný digitální směr, tedy nezakazovat technologie, ale naopak digitální technologie ukazovat, a proč je k tomu důležité nejprve jako rodič začít pracovat sám se sebou. Řekneme si ale také, že společnost má občas od rodičů trochu nerealistické očekávání které se promítá do jejich sebevědomí a motivace a u některých může vést i k resignaci. Ale pojďme na začátek začít pozitivně a pustit se do toho